Tak dobrý den, já vás teda taky tady chci přivítat stejně jako v podstatě loni. Chci tady klukům popřát, ať si to tady užijou. Dobrý den, chtěl bych vám představit druhý ročník fotbalového kempu Marka Matějovského, který tady spolu s mým bratrem pořádáme. Je to tady v podmínkách, v kterých jsme oba dva vyrůstali a je to z důvodu toho, že chceme tyhle ty mladý kluky, co tady běhají, seznámit s tím prostředím, kde my jsme začínali, ukázat jim, že i z těchto podmínek se dá dostat do vrcholového fotbalu. Snažíme se to zaměřit trošku do jiných sportů, aby ty kluci byli pohybově na tom dobře, protože už v dnešní době vidím, že kolik těch mladých kluků má problém třeba udělat kotoul nebo různý gymnastické věci, co my jsme dělali před barákem normálně, tak snažíme se to zaměřit i na ostatní sporty, jako jsou ty kolečkový brusle, tenis, plavání, nějaký ty atletické prvky. A ukázal vám Marek tady všechno? Jo. Prima. Si užijte trénink. A kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, tak po tréninku klidně můžete, jo? Ahoj všem, vítejte na stadionu Sparty, který předpokládám všichni znáte z televize nebo osobně. Kdo z vás, kluci, tady byl někdy na fotbale se podívat na tribuně? Super, já taky, skoro všichni. Děkujeme za návštěvu a doufáme, že se sem na nás přijdete podívat na nějaký zápas. Silver hair, the woman of your kind, Israel. Your
bych to teda dál nechtěl prodlužovat, já bych teď poprosil trenéry, kluci, jděte k trenérům podle těch manšaftů, jak jste byli, dostanete certifikát, dostanete fotečku každej, že jste to tady vydrželi s náma. Je to vlastně ocenění osobnost kempu, která bude z 35 dětí pouze jenom jedna. Předá jí Marek a je to Krištof Pančer. Chtěl bych poděkovat partnerům letošního fotbalového kempu Marka Matějovského, protože bez jejich podpory bychom těžko poskytli toto vybavení klukům na fotbalový kemp, jako je balón, tréninkové a vycházkové oblečení a další věci.